Zdravím všechny na kanále PD Games, u mikrofonu Dave, a dneska se podíváme na GTA 5 Online. Dneska vyšlo DLC, kde se představují 4 nové auta, nové speciální tratě Stunt Races, který vlastně budete zkoušet se speciálníma autama, které byly v posledním DLCčku, si myslím, ale abych nekecal. Tak, dneska tady máme hnedka nějaký Ryanair 2000, takže to bude to auto s tím padákem, jestli se nepletu. Koukneme se na to, jak to bude vypadat. Myslím, že by to mohlo být docela slušný. Všichni si to... No, od rána je zase úplný servery, takže teď nebudete mít určitě pár dní problém sehnat hráči. Tak, to je tady to auto, tady máme free mod, jasný. Helmu nechci, dobrý, bohužel. Tyhle auta jsem si ještě nekupoval. Nějak na to nezbyly prachy zatím. Takže se na to kouknem, jsem docela na to zvědavý. Nevím ani kolik přesně přidali závodu, ale myslím si, že přidali asi nějaké oblečení, je to možný. Zbraně taky nevím, jestli nějaký přidali, vůbec jsem to nějak ještě neskoumal. Jen jsem se chtěl podívat na tyhle ty nové závody. Takže... Uvidíme, no. To je klasický, vidíte, Knight Rider. Tohle auto umí střílet rakety, umí ještě, co to ještě umí, ten padák vypustit a možná ještě něco, nevím, neskoušel jsem, takže nevím. Pane, to je prasečina. Aha. Co to je? Jak to skáče? Mhm. Jak to skáče, omlouvám se za kašílek, no ale jsme poslední jako. Kdo mi mohl vědět? Dobrý no. Jo, já to asi umím aktivovat. Hop. Co to je, nějaký živý autíčko? Ne, že mě ťukneš. Chuj. Takhle se to dělá, takhle se to hoši dělá. No mercy. Ale to slyšný autíčko dobře se ovládá. Ježíš, manko se tu. Mám si... Aha, aha, tak to je jiná. Dostávám za to nějaký body, že trefím, no. Aha, tak to je dobrý. Takhle vytáhnete padák. A kde jsou ty rakety, by mě zajímaly, protože bych tady mohl před sebou někoho zlikvidovat aspoň. Wow. Moc brzo, ale jo, dobře se to ovládá. Pohoda, pojď, přímo do středu, pojď. Nádhera, nádhera. Jak sami vidíte, tak tyhle ty závody vlastně ve Stunt Races nebyly, že jo? Tam jste neměli tyhle ty auta a tohle se přesně zaměřuje... Přesně se to zaměřuje na tyhle ty závody. Takže to je parádička, no. Jsem zvědavý, ještě asi 3 závody natočím, jenom ukážu, pak ještě další. Kam jako letíme? A nic nevidím. Aha. Pohoda, pohoda, pohoda. To je dobrý, no. Za mnou někdo? No, za mnou je plno. Tyjo, devátej, tyjo, kluci to tady docela našňupali. Ježiši, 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 ty hovado. To nevědu, že?
Jo, všichni sem dávají ty. A safra. Teď jsem to asi blbě zatáhl. Kdyby to bylo na body, bylo by to ideální. Jsem desátý, jo, to je špatný, to je špatný. Dobrý, no. Tak nic. Ale ještě nejsme poslední, ale to se změní asi. Co to je? Aha. Teď budu toho padat, ne asi? To je normální. Ty jo, to jsem to asi zatáhl. Ne, dobrý je to. Dobrý je to všechno. A jedeme dolů. Ten Rockstar ví, jak si udržet svý hráče, abych řekl pravdu. Nevím, jestli to je závod na dvě kola nebo na jedno. Ne, wow. Aj. Tak jsme to přeskočili. Asi to je závod na dvě kola teda. Tak to je docela dlouhý závod teda. 10. Skoro 10 minut, no. To je docela dost teda. No, to je tady vlastně jako spíš ta zdržovačka tím letím, no. Tady je finta, tady to nemusíte vytahovat. Co spoustu lidí, co to jede poprvé, tak jako to první kolo si to vytáhne, tudíž ztratí hodně sekund, takže budu rád vůbec, jestli to dojedu. Jak oznámili vlastně, že celý rok budou ještě, nebo budou podporovat ještě GTAčko. Ono to ani nemusíte tahat, jak na to koukám. Ne. Tady už jo, no. Tady už při tomhle skoku už to musíte vytáhnout. Že ten padák je neomezený, protože to by bylo jinak v prdeli. Jo, teď jsem se lekl, že jsem se nepodíval, že končíme někde. Jinak jak vypadá interiér, no. Michael asi nefunguje, nebude s náma komunikovat, no. Tohle je nepříjemná zatáčka, ale teď už ji vybereme v pohodě. To
Co nejdýl poletíme, jo. Ale už jsem se to s tím trošku naučil, jako to první kolo nebyl žádný zázrak zrovna. To hodně povedený, to je pravda. Ani moc nenadávám, což je nezvyk. A už jsou v cíli. Až kdo jede 5, tak jsme jasný. Tady někdo jaksi asi na to trošku sere. Třetí, za chvíli začneme odpočítávat. Takže si myslím, že to nedojedeme. No i když to dojedeme. Wow, tak teď jsem to přepis. Krásný pole do cíle. No, jsem rád, že jsem to vůbec dojel, tak dáme ještě jeden závod. Nebo vlastně tohle byl první. On byl takový delší. Tak uvidíme. No, tak tyhle už na to serou. No jinak dneska se můžete, tohleto video vyjde zítra, takže včera jsem tam vlastně dával video jen tak loven nebo být lovec, takže se můžete podívat, jak naháním hráče a oni nahánějí pak zpátky mě, je to docela takový svižný video, takže není to žádný extra, že bych to tam střílel od boku, jo, ale uvidíme, no. Já bych rád zkusil tady to, ale jsem na to sám. Aha. Takže se zase asi pojede to samý, což snad ne, jako. Takže uvidíme. No. Tohle asi bude jiný, ale bude to se stejným autem, no, takže uvidíme. Zas dvě kola. Tam to byl taky Ruiner 2000 a nevím, jestli to byl Tomb Raider, ale tohle vypadá na jinou fotku, že jezdí nad tím. No uvidíme, uvidíme. Uvidíme, jak se nám to povede, no. Když to bude stejný kolo, tak to lívnu a i když lívnou, no uvidíme, no. Ono to tady taky s tím. Když tak napište, kdo hrajete a můžeme si tak zajezdit ze srandy. Já to většinou natáčím, takže kdyby vám to nevadilo, tak byste byli ve videu. Což byste snad přežili. No jinak, ještě v blízké době můžete očekávat rozhodně Tom Clancy Ghost Recon Wildlands, já jsem se k tomu teda ještě nedostal, Pavel se taky nedostal ještě k Horizonu, protože to prostě není moc čas, je toho moc, turnaj se blíží kvapem a tak je toho prostě moc teďka, no.
No, tak je plno, takže by se to teď už mohlo zadařit. Doufám, že to je jiný kolo, jinak mě z toho hrábne. Vypadá, že jo, protože tady je jiný detail toho. Tady jsme ve městě, tam jsme byli to u Mount Chiliad. Je to tak, baby. Já nechci tu helmu, co vám hrabe, ty vole. Krů si dáme, jasný, že jo. A fuck off na kohoši. Ježíš, co jsem to měl vedle sebe, do hajzlu. Viděli jste to? Do prdele. Tak to nechceš, tak to nasrat. Taky tě zdravím, ty kokůtku. Tak jo, tak jdem na to. Let's do this, baby. Tak to bude jiný kolo. On ani netroubí, Knight Rider. Co to je? Michael Kidd, jedu, kurňa. Nejsem poslední, co se to děje, jsem v půlce. On ten kokot přede mnou určitě zase odstar... Cože takový lak? Dobře. Tu to zase začíná, ale nenakuste mě zrovna, ty seš čůroš. Když já to dělám taky, no, ale pak mě sere, když to udělá někdo mě. Ty idiote. Oh my fucking god. No to je kokot. Oteč. Jo, tenhle týr. Jo, postiženci nějaký. Tak dík, no, hoši. Hej, vypadni odsak. Fů, mám někdo sundat, idioti. To brzo jsem skočil, kurva, bouchnu, díky. Díky, hoši. Tomu říkám prasárna. Jeď ty hovado. 14 ze 16, to není dobré. Doletíme? Jasný, že jo. Nedoletíme. Musíme tomu trošku pomoct. Já tady na to seru, ale. Oh my god. Já vám dám parašut, vole. Jen co tady chytím nějakýho šulinka, oni jsou všichni prdeli už. Fakt jedu takhle jak postižený. No, oni tam udělají chyby, hoši, to je úplně jasný. No, to říkám. Jeden. Uhni, ty vole. Tak tohle bylo hodně nepříjemný, jsem to viděl, že to tam nakouřil. Hoši, klid, klid, hlavně klid. Oh fuck. Sorry, kámo. To se mě určitě vyplatí. Ten to tam docela odpích, bro. No, jsme desátí. Co to tady zase vytváříte, vy homokláde? Miluju tyhle ty točivý kolečka. Oh my fucking god. Pohoda. Za mnou je nějaký kokot a to nebude dobrý. To nebude dobrý, já už to vidím. Dobrý závod tohleto. Já. Teď jestli jel hřečkem, tak mám opravdu. Oh my god. To bylo teda svinácky. A jo, vole, ty seš... Oh fuck, no to je dobrý. Ty má hochu, ty jsi jasný, pojď sem, ti říkám. Ty jsi hochu úplně tutovej. Ty hovado.
Dobře ho mám za prdelí. A mám furt zas. To mě tady vykydlí, já už to úplně cítím. Nein. Tady je nějaký ocas. Ty, to bude vykydlovat. Sráč. Já jsem furt ten slušnej, no, ale to už mě fakt začíná pěkně srát, jako. Modrej přede mnou, ten je jasný. Omezený lidi, no. Tak tohle bylo hodně krutu. Tohle jsem málem jako nedal. Jako trošku na ostráčka. Ježišmarja, zase tyhle typy. Máme ho docela daleko za sebou, vidíš? A tamhle je ten modrý přede mnou, to je můj cíl. Pokud ho teda doženem. Teď stačí chybička a jste v ryti. Sedmý někdo spadnul a šestý. Oh shit. Tak to je pech. Uhuhu. No, to by šlo. Takže ten modrý je dole. Ale já mám za sebou bandu nasranejch. Řidičů, který chtějí mě sundat. Oh shit, oh shit, oh shit. Nevadí. Wow, wow, wow. Máme klid za sebou. Oh my fucking god. Tak tohle jsem. Jo, tohle jsem nezvládl. Zase za mnou ten modrý, jako vážně. Když se na to pekelně soustředí, jak já nevím co. Zase za mnou ten modrý, no jako vážně. Dobře se nakouřili. Uohoho. Dobrý, ty tam bojujou, takže já mám klid. Šestý, no. Tak to by šlo. To by šlo. Tak jo, tohle byla malá ukázka. Určitě vám zase přinesu nějaký závody, tak jsme si ukázali takhle dva. Když budou kratší, tak budu třeba točit po třech, ale takhle po dvou to zatím myslím si, že stačí. Jsem rád, že koukáte. Za každý like a koment jsme rádi. A zase brzo na viděnou u Wildlands a u GTA. Zatím se mějte a čau čau čau.